Dobré odpoledne. Alex Pastoor a jeho hodnocení dnešního zápasu. Dobrý den. Where shall I start? I think we did not perform well enough to stand a chance to a better result than we had. I expect more from players, knowing what to do, show more aggressiveness, and survive. We did not, but still we tried to, in the second half, try to overcome the 1-0 down. And at one moment there was a crucial moment in the game, and it was the foul on Thomas Netsit. And that was a moment that could bring us back into the game, but it did not. The referee did not see it, or did see it, but not blowed his whistle. And I think we all agree upon that was a clear penalty. We needed that because we didn't shoot at target enough. The only one who did that was Juha. And if you want to get a result, you have to shoot on target and score a goal. Takže kde mám vlastně vůbec začít? Nehráli jsme dost dobře, aby jsme měli dneska šanci na lepší výsledek. Já od hráčů čekám větší agresivitu. Teprve ve druhé půlce jsme se snažili překonat ten výsledek 1-0. Byla tam ta klíčová situace, kdy došlo k faulu na Necida, to nás mohlo dostat zpátky do hry, ale rozhodčí ten faul neodpískal, takže podle nás byla jasná penalta. My jsme tohleto hodně potřebovali, protože jinak jsme nestříleli, vlastně do šancí si dostávali jenom Juha. You can also look at it from the other side, and that is something I like to add, because it's not only of we not shooting enough at target. The credits are, of course, also for Sparta, because they have a good and strong side. It's not for nothing that they are 8 points ahead of Pilsen, so they deserve the credits for the way they play football. Na druhou stranu musíme taky uznat to, že Sparta je silná, ligu nevedou proti záležitosti. Pánové, prostor pro vaše dotazy. Jak je dobu? Tak dneska by to bylo přesnější možná. Pane Pastore, mohl byste okomentovat vlastně to rozestavení Slavie, zvlášť v té defenzivní části hry, kdy to vypadalo chvíli na hru se 6 obránci v řadě, vlastně, aby se mohlo zřejmě zachytit ty útoky Sparty, ale jako přiblížit nám prostě rozhodování o tom stylu hry, který překvapil i spartianského trenéra. I think it wasn't a surprise because it was in the newspaper already this morning. So that is a different subject. If I find out who leaked the lineup to a journalist who always asks me questions, I presume he's not at Slavia anymore, or I'm not. So this is not a way to behave yourself. It's horrible. But the lineup wasn't surprisingly, because you can play with wingers as attackers, but then in my eyes and in my opinion they have to be good enough. And if they're not, the way, for example, Netsit performed in the last weeks, then we can substitute. And if I have a lot of attacking options, then I would use them, but I have not. Tak co se týká té sestavy, tak to určitě nebylo překvapení, protože jste si ráno mohli přečíst v novinách. Pokud samozřejmě zjistím, kdo to řekl novinářům, tak pravděpodobně Slávy nebude. My bychom samozřejmě radši hráli útočně, měli útočná křídla, ale když naši útočníci nejsou dobří, jako třeba Necit, tak nám vlastně jiné možnosti ani nezbytují.
David Kozlovský. To s tím asi souvisí, abych se chtěl zeptat na Čonku, protože mně teda přišlo, že ten zápas mu vůbec nevyšel, tak co říkáte o výkonu? Well, we put him in the lineup because we trust him. He's a warrior. He has a good left foot. But I wanted to change the positioning on the pitch and play with two strikers. So one had to go off, and he is one of the most inexperienced in the squad. So we choose for him. Tak já Čonkovi věřím, je to bojovník, má dobrou levou nohu, ale já jsem potom chtěla změnit rozestavení a někdo musel hrát na dva útočníky, takže někdo musel zapětat. Ten výkon teda, jestli by ten výkon, jestli bych mohl poprosit ještě co. Well, I think he played to extent. It's about what you expect from somebody. I give another example. I expect more from Thomas Netsit. He doesn't play to his extent, and Chonka does. And if Chonka has a few more matches, experience, he will be better. But somebody like Thomas Netsit has to be better. Tak Čonka podle mě hrál v rámci svého limitu. Hrál tak, jak jsem od něj očekával. Například od Necida mám očekávání větší, ten je nenaplnil a myslím si, že Čonka, když bude hrát víc, tak bude hrát víc. Ještě nějaký dotaz? Prý došlo cestou na zápas, že někdo prohodil sklenici s oknem autobusu Slávy a lehce zranil Hrubého. Tak jestli je to pravda nebo ne. Well, there was a glass through the window, but nobody was injured. Takže je to pravda, ale nikdo nebyl zraněn. Stanor. Především v prvním poločase Slavia v prvním poločase byla velice málo útočná, vlastně kromě střely Juhara střímního klubu tam nebylo nic. Byl to záměr hrát takhle staženě, nebo byla Sparta tak silná, že dominovala? Well, if you come here to play, then you know you are going to be pushed back by a stronger side, and that is not a problem. But I expected us to attack more than we did. We hardly attacked, and there were two minimum of chances. So yeah, that sort of pissed me off as well. But this is what I said in the beginning. If you want to have a result, you first have to shoot at target, and we hardly do that. In the second half, that was a little better, but no more than that. We have to do it with like the free kick in the first half of Juhar. There was a shot of 25 to 30 meters, and then the rebound was for Nitriansky, but it was in the stands, and yeah, that is an attacking problem. If you look at the statistics, he only scored 19 goals, so this number says it all. Takže pokud jedete sem, tak víte, že budete určitě zatlačení víc, ale mě samotného štve, že jsme víc neútočili, že jsme si vytvořili minimum šancí. Pokud chceme uhrát nějaký výsledek, tak musíme střílet. Druhý poločas byl sice o maličko lepší, ale ne o moc. Vlastně největší šance tam byla v té první polovině, kdy byl přímý kop Juhara z 25 metrů a Nitranský pak, když pálil vlastně nad. A když se na nás podíváte, tak nás to trápí. Zatím jsme dali jen 19 branek. Ano, prosím. Ta situace Slavie začíná být kritická. Včera Bohemians vyhráli, dotáhli se na jeden bod, příští kolo hraje Slavia z Plzní, tak jestli to podle něj začíná být kritická situace. Yeah, I think
the position is critical for 2 or 3 months already, maybe the whole season. If you don't recognize that as a player or as a member of the club, then you're not suitable for this job. And away from the program, the situation will stay the same. So you have to grab a few points, and especially the people who are on the pitch, they have to recognize this. And surviving is a verb that I would like to use. Tak ta pozice je pro nás už asi 2-3 měsíce stejná. Pokud to nejsme schopni rozpoznat, tak nejsme pro tuhle práci stvoření. Ta situace bude stejná, nezávisle na těch soupeřích, kteří nás čekají. A je důležité, aby si to uvědomili i ti hráči na hřišti. A pro nás je teda to přežití důležité. Jestli to můžu doplnit, myslíte si, že si to ti hráči opravdu uvědomují? Well, according to some moments they do. I have good examples for that. Look today, Černý understands it, Dostal understands it, Neves understands it, Getsov. We have a few players who understand but are unexperienced, and some players do not understand it enough. I expect more from Netsit. I already told his name. I expect more from Nitriansky. I expect more from Skoda. They have to be in charge in the pitch. They have to help the unexperienced players also survive. They have to lead, and younger players can follow, and not the other way around. So Ruby keeps his head up, Smral keeps his head up, but they are unexperienced. They are never to blame. I expect more from older players. Podle některých momentů vím, že část hráčů si to uvědomuje, jako například Černý, Dostal, Neves nebo Gecov. Někteří hráči jsou neskušení a někteří si to podle mě neuvědomují dost. Víc jsem očekával například od Necida, Nitranského nebo Škody, kteří by měli být ti, kteří na hřišti vládnou, a oni by to měli být, kteří vedou ty mladé, a ne naopak. Hrubého nebo Zmrhala bychom za to neměli vinit. Alex, you brought a new player before the game. Could you describe him? And are you looking for someone else to bring a new player? Normally in this period in the season you cannot bring new players, but as we just discussed, we are lacking in the offensive part of the game. So if we then can use a player which is affordable, then we try so. But normally in this period you don't get any players at all anymore. Tak ta otázka byla na naši novou posilu záložníka Ešmana. A zda bych kouč chtěl přinést ještě někoho. A odpověď, že normálně to samozřejmě nejde, ale protože my pokulháváme v té ofenzivě, tak pokud byl někdo takový k dispozici, tak jsme to samozřejmě využili. Tak jde? Ve Slavii se v poslední době docela točili trenéři, nebojíte se o práci? No. Are you? Měl dostatek prostě informací, než do té Slavie přišel. No, to bylo hektické samozřejmě, nějaké informace mít musel, ale si teď neseznává, že těch informací bylo opravdu málo na to, aby třeba on sám mohl ty svoje představy do Slavie přenést. I've had enough information, and everything we discuss at Slavia, that stays at Slavia. I'm not going to discuss that with somebody else. Tak informací jsem měl dost a všechno, co diskutujeme ve Slavii, tak už se nediskutujeme s nikým.
Pokud nejsou další otázky, tak vám děkujeme a těšíme se příští týden v Edenu proti Plzni. Nashledanou.